Vynikající herec, neúnavný vypravěč a nepřekonatelný improvizátor, který dokázal být postrachem nejednoho ostříleného hereckého kolegy. Zvláště takového, který pečlivě dbal na scénář a učil se přesně repliku po replice. Lidový bavič, který nade vše miloval smích, smích publika. A do poslední chvíle svého života rozdával radost a smích. A to i přesto, že se na pódiu sotva udržel na nohou. Přesně takový byl Vladimír Menšík. Vladimír Menšík se narodil v Ivančicích na Moravě 9. října 1929. A bylo to právě kouzlo téhle malebné vesničky, které ho doprovázelo celým mládí. Rodiny v Ivančicích měly většinou hodně dětí a vedle práce nebyl čas ani peníze na nějaké velké cestování a výlety a tak. Rodáci z Ivančic se ale naučili bavit se po svém. A Vladimír Menšík na to zavzpomínal následovně. Na mém dětství však bylo krásné, že v něm každý den byl napínavým dobrodružstvím. Neměli jsme moc hraček, nejezdili jsme na výlety, ale poznali jsme kde co. A kulturu jsme si museli vyrábět sami. Každou sobotu večer se všichni z okolí scházeli na dědečkově neoploceném dvoře v Řicmanicích, který obci nahrazoval náměstí i korzo. A tam se posedělo a každý něco uměl. Můj tatínek nám třeba vytrvale nabízel pár kouzelnických triků. Strýc Jenda ještě vytrvaleji předváděl akrobaci, ale hlavně se hodně zpívalo, tancovalo a vyprávěly se historky, které sice už všichni znali, ale které se neustálým opakováním rozpracovávaly, rozrůstaly a vlastně proměňovaly. A právě podobná setkání Vladimír Menšík miloval. Stejně tak jako kočovné umělce, zpěváky kramářských písní a cirkusáky, kteří občas do Ivančic nebo některé z blízkých vesnic zavítali. Malý Vladimír dokonce nějaký čas uvažoval, že by se k cirkusu přidal. Ale spíše než vážný plán, to byla naivní dětská představa o romantickém životě na cestách. V té době se Vladimír Menšík projevoval i jako dobrý zpěvák. Když bylo Vladimíru Menšíkovi 7 let, dostal jeho otec pracovní nabídku v Brně. A protože to byla nabídka výhodná, tak se celá rodina zbalila a opustila rodné Ivančice. Vladimír Menšík se i nadále snažil věnovat tomu, co ho baví, a navštěvoval pěvecký sbor Adolfa Pištěláka, kde zdokonaloval svůj zpěv. A nacházel zde alespoň malé zázemí, kde se mohl věnovat tomu, co opravdu miloval. Menšíkův otec to Vladimírovi toleroval jen do okamžiku, kdy došlo na lámání chleba. Tedy do okamžiku, kdy se mělo rozhodnout, co bude dělat o jeho budoucí kariéře. A protože Menšíkův tatínek se držel téměř baťovského hesla nejdřív se naučíš řemeslo a pak můžeš vymýšlet blbiny, nechal Vladimíra vystudovat strojní průmyslovku. Po studiích Menšík nastoupil do brněnských strojíren. A tady mu došlo, že sem vůbec nepatří a že pokud se chce opravdu věnovat kumštu, musí proto něco udělat. A když se Vladimír hlásil na Janáčkovu akademii múzických umění, tak ho nevzali. Jemu to ale náladu neskazilo. Byl odhodlaný přijímací řízení příští rok zopakovat. A proti tomuhle plánu rázně zakročil jeho tatínek. Ten totiž vůbec nechápal, proč by to měl Vladimír zkoušet za rok znovu, když mu profesoři jasně dali najevo, že ho tam nechtějí. Naštěstí Vladimír nedal na rady svého otce a následující rok opět nastoupil plný elánu k přijímacím zkouškám. Tam se podíval na přijímací komisi a oznámil jim, že pokud ho letos nehodlají vzít, přijde příště a bude sem chodit tak dlouho, dokud ho nevezmou. A víte co? Ono to vyšlo. Vladimír Menšík byl přijat na Janáčkovu akademii múzických umění, kterou zakončil absolutoriem v roce 1953. A protože v té době nikdo nesměl běhat po ulicích jen tak, bez práce, dostal Vladimír Menšík umístěnku do občanky, do vesnického divadla. Vesnické divadlo bylo projektem ministerstva zemědělství. To se po skončení druhé světové války rozhodlo, že je potřeba dostat kulturu mezi zemědělský lid, tedy zvláště do malých vesniček a polozapomenutých míst, která byla sotva vyznačená na mapě. Kvalita představení nebyla většinou nijak světoborná. V začátcích vesnického divadla dokonce vycházely na tehdejší dobu otevřené novinové články o tom, že se jedná o čistý amatérismus a ztrátu času, jak pro pracující rolníky, tak pro ty rádoby herce.
V roce 1953, kdy do divadla nastoupil Vladimír Menšík, už přeci jenom jednotlivá představení měla aspoň trochu profesionální zázemí a v mnohem se od roku 1945 zlepšila. Vladimír Menšík ve Vesnickém divadle strávil necelý rok. Na představení, ve kterém hrál malíře Vincenta van Gogha, se totiž přišel podívat slavný divadelník E.F. Burian. Ten byl z představení nadšený a Menšíkovi nabídl angažmá ve svém divadle D34. A Vladimír se samozřejmě rozhodl tu nabídnutou pomocnou ruku přijmout. Spolupráce Vladimíra Menšíka s E.F. Burianem nebyla ideální. A to nemluvíme o tom, že si musel Vladimír Menšík dokonce vymýšlet doma, že E.F. Burian je bratrem Vlasty Buriana. To, aby vůbec své rodiče zaujal, protože oni jiného Buriana než Vlastu neznali. Pravdou však zůstává, že E.F. Burian byl přísným ředitelem a naprosto puntičkářským divadelním režisérem. Bylo těžké tuhletu jako jeho preciznost skloubit s tou nekontrolovatelnou živelnou pohromou, kterou představoval právě Vladimír. Další věci, které na Menšíkovi E.F. Burianovi vadila, byla jeho jasná touha po filmu, po filmových rolích. A Vladimír se nikdy netajil tím, že hlavní láskou jeho srdce byl film. Divadlo považoval za příliš svazující a nedokázal si představit, že by strávil celou svoji kariéru s jedním hereckým sborem na jednom stále stejném místě a pódiu a ve stejném divadle. A Menšíkově divadelní kariéře svým způsobem bránilo i jeho astma, které se přece jenom během natáčení filmu dá korigovat lépe než uprostřed probíhající divadelní hry. Na druhou stranu velikým snem Vladimíra Menšíka bylo hrát v divadle s Janem Verichem. A to se mu skoro povedlo. Naskoušel jeho divadelní hru Těžká Barbora a úspěšně odehrál premiéru. Poté se samozřejmě trochu slavilo. Protože Vladimír nedělal nic jen napůl, zapíjel premiéru tak důkladně, že druhý den zaspal první reprízu. Za to dostal výpověď, to je logický, a jak se říká, bylo vymalováno. V roce 1958 se Vladimír Menšík s divadlem na dobro rozloučil a podepsal smlouvu tady s místním filmovým studiem Barrandov. Tomu otevřelo cestu k mnoha menším filmovým rolím. A Vladimír na ně vzpomíná následovně. Speciálně ve filmu mi zpočátku, a trvalo to dost dlouho, byly přisouzeny roličky takových veselých chasníků, kteří sice neměli ani příběh, ani určitou povahu, za to byli připraveni vždy a všude vzít cokoliv. Tak nějak zvesela, až to praštělo. Takové figurky zvané vata nejsou k ničemu, ale nemyslete si, že se dají jen tak zahodit. Chcete-li se dopracovat k něčemu lepšímu, musíte se moc a moc snažit. A nějak se hold začít musí a já nejsem ten typ, co mu něco lacino spadne do klína. Ale komik nejsem, na to nemám. Přestože se Vladimír Menšík objevil v takových filmech, jakými byl Dědeček automobil, Král Šumavy, anebo Dařbuján a Pandrhola, na svoji první opravdu výraznou roli si musel počkat do roku 1960. To byl rok, kdy měl premiéru úspěšný snímek Karla Kachyni Práče. Postava vojenského kuchaře Josefa Pekárka Vladimíru Menšíkovi naprosto sedla a on v ní dokázal namíchat takový ten přesný poměr humoru a depresivní atmosféry, kterou vytvářela válka panující kolem něho. Snímek o malém chlapci, který se snaží být užitečný ve válečné vřavě, se stal ve své době hitem. A Vladimíru Menšíkovi otevřel dveře k dalším výrazným a hlavně větším rolím. A podívejme se společně, jak nádherně fungovala herecká chemie mezi Vladimírem Menšíkem a mladičkým práčetem Michaelem Koblicem. Dalo by se říci, že od natočení Práčete neměl Vladimír Menšík nouzy o filmové role. A protože filmové natáčení mělo vždycky přece jenom volnější řád než divadlo, využíval toho Vladimír k tomu, že často vysedával s kamarády u skleničky nějakého toho vínečka. Možná mu chyběla volnost, kterou měl jako malý kluk v Ivančici, kdy se rodiny scházely na jednom plácku, popíjeli a navzájem se bavili historkama ze svých životů. Vladimír Menšík se jednou dokonce svěřil své dceři, že mu alkohol vlastně nechutná, ale líbí se mu ten stav opilosti, kdy si může užívat života obklopený přáteli a veselými posluchači. Tou dobou si ještě Vladimír nedokázal přiznat, že alkohol už nad ním z velké části převzal kontrolu.
A to přes jasně viditelné rodinné problémy, které měl se svojí ženou. Často se stávalo, že Vladimír odešel z domova a v kufru měl několik čistých košil. Nerad se totiž vracel opilý, takže většinou přespal u svého kamaráda a domů se pak vracel čistý a střízlivý. Jenže někdy jeho odchod a příchod domů dělalo několik dní, kdy nikdo z rodiny neměl tušení, kde se zrovna Vladimír nachází. A v roce 1963 dochází v jeho životě ke zlomu. Na jednom z představení zaslechl Vladimír Menšík, jak se diváci baví o tom, že je na pódiu ožralej. Podle jiných zdrojů měl Vladimír Menšík diváky z pódia dokonce urazit. Ať to bylo, jak to bylo. Výsledkem se stalo, že Vladimír Menšík dobrovolně nastoupil protialkoholní léčbu v Praze na klinice u Apolináře. Vydržel tam ale pouhé 3 týdny. Poté požádal o propuštění s tím, že se doléčí sám. Vadila mu nemožnost větrat, která škodila jeho astmatu a zároveň nikdy teda nebyl přítelem jakéhokoliv pevného řádu, který se musel dodržovat a že ten u Apolináře protialkoholní léčebně byl striktní. Vladimíru Menšíkovi však pomohla i tahle ta krátká léčba a on se dlouhých 8 let, opravdu 8 let, nedotknul skleničky. 70. léta se stala zlatou érou Vladimíra Menšíka a přinesla mu řadu nezapomenutelných rolí. Namátkou, jak utopit doktora Mráčka a neb konec vodníků v Čechách, což takhle dá si špenát, anebo celovečerní reklama na mléko, Parta Hits. 70. léta sebou nesla také velký rozvoj televize, televizní zábavy a ta byla pro Vladimíra jako stvořená. Ta se bez něj prostě neobešla. Jeho největší noční můrou se stal seriál Bakaláři. Vladimír ho úplně nesnášel a z nechutí pronášel, jak sám říkal, všechny ty prázdné věty, které nikam nevedly a nic neznamenaly. Byl rozhodnutý udělat cokoliv, jen aby ho vedení televize ze seriálu Bakaláři propustilo. Ale jeho snaha byla marná. A nakonec celý problém vyřešil po svém. Dal si pár skleniček a na natáčení Bakalářů přišel úplně opilý. A to byl konec jedné epochy tohle oblíbeného seriálu příběhů, které do České televize posílali jako diváci. V roce 1977 se stalo v kariéře Vladimíra Menšíka něco, co nikdo nečekal. Scenárista Jiří Hubač a režisér František Filip spolu připravovali televizní snímek o muži, který propadl alkoholu. Svým počínáním ke dnu sebou táhne celou svoji rodinu. Ideálním představitelem alkoholika Káry se jim od prvního okamžiku zdál právě Vladimír Menšík. To se ale nelíbilo v České televizi, kde jim bylo sděleno, že Vladimír Menšík je komediant a na vážnou roli nemá. Filip s Hubačem to ale nevzdali a chodili vedení televize otravovat tak dlouho, až dostali svolení Vladimíra Menšíka obsadit. A výsledkem se stala televizní hra, která dodnes patří k tomu nejlepšímu, co Česká televize kdy vyprodukovala. A Vladimír Menšík v ní odehrál svoji životní roli. Hra se jmenovala Ikarův pád a my si z ní pustíme aspoň kousíček, jo? Vypadej, jsi byl zase na pohřbu. No a co mám vejít? Jsem zaskočil za nemocného kamaráda, co je pro jednou. A za 100 je to dobrý, ne? Teda zatím slíbenou voní míra, až nemohl bys mi zatím půjčit. Myslím ti, že si nedáš pokoj. Prosím tě, pro mě je hřbitov jak pro jinýho zahrada, to je celý mý dětství v Čevánicích. Klinkáček, umíráček, táta s motikou, já s takovým malým žebříňáčkem mezi pomníkama, to už patřilo k sobě, no. Později pak jsem hrával na křídlovku tam za horní zdí a táta za to dostával příplatky. Ani jednou mi nic nedá. No ale zase jinak, on se o mě staral, on je řezal, jak nezralý žito, člověče, já byl tak bitej. Ale táta ne, že by byl zlej, on byl dobrák, ale on tím dával najevo prostě tu lásku nebo co, no. On byl takový krásný cvok, ale maminka taky. Ty se hledali, člověče. My byli celá rodina cvoci. Ty máš štěstí, že jsi po mamince. Ten je tam ještě? Kdo? No kdo, no, náš kazatel. Myslím tě, co proti němu máš? Nic. Nic a všecko. Ty si na mě jednou vzpomeneš. To je ohromnej rod.
Ti nás jednou spolknou jako malinu. Víš, strýda říkal, že se zahubíš sám a má pravdu. No jo, on má pravdu, hlavně furt. To je taková neodbitná pravda, víš. A jaký je pašák, podívej se v tom jeho věku na to, jak vypadá, jak on se nosí. Ten klidně ujde 60 km pěšky a přitom má režijní jízdenku. Je pašák, to je chlapák, to se mi líbí tohleto. Jsem přesvědčený, že on si jednou sám na svůj vlastní funus přinese věnce. A to já už budu naštěstí dávno pod drnem. Děkuju. Ondro, kolik mě teda můžeš půjčit? Ještě mě dlužíš od posledně, ne? No kolik by to bylo dohromady? I Vladimír si roli alkoholika Káry v sobě dlouho nesl a později na ní vzpomínal takhle. Ikarův pád byla výjimečná práce, při které se sešli vynikající autor i režisér a měl jsem taky vynikající partnery. Ti všichni měli samozřejmě na úspěchu hry stejný podíl jako já. Role manžela a otce, který svou slabostí alkoholika ničí sebe i rodinu, mi nabídla velký náročný úkol. Pro herce je výjimečný pocit promluvit o vnitřních schovaných problémech, které nikdo z těch postižených nenosí napsané na čele. Pro mne, který jsem se s podobným problémem sám vyrovnával, to byl pocit nesmírně očistný. Vladimír byl nezastavitelný bavič a všichni toho hojně využívali. Měl své silvestry, pro televizi natáčel hromady vtipných skečů a i hudební vydavatelství se předháněla v tom, které vydá víc desek s bodrým vyprávěním tohodle úkazu nezastavitelného baviče. A ve věku, kdy jeho herečtí kolegové už zpomalovali, on jel stále na plný plyn. Bohužel jeho životní styl a zdraví ho nakonec zradilo. V květnu roku 88 byl pozván do České televize, aby se zúčastnil natáčení takového zábavného pořadu. Jmenoval se Abeceda. Bylo mu špatně. A sotva stál na nohou a jeho oporou se stala Jitka Molavcová, která ho většinu času podpírala. Přesto, jakmile Vladimír vyšel na pódium, jeho oči zazářily, jako to udělali už mnohokrát předtím. Snažil se ještě jednou pobavit publikum a slyšet smích. A dva dny po svém vystoupení Vladimír zemřel v brněnské nemocnici u svaté Anny. Vladimír Menšík byl nenapodobitelným umělcem, který dokázal každou ze svých rolí maximálně prožít a vždy ji udržet naprosto lidskou a uvěřitelnou. Byl výborným parťákem a hercem, který bral scénáře jenom jako návod toho, co má říkat a hrát. A taky byl legendárním vypravěčem historek, které i když vyprávěl po několikáté, vždy se jim člověk zasmál. A rozlučme se s Vladimírem Menšíkem vesele. A to scénkou, kterou sehrál s neméně vtipnou Stelou Zázvorkovou. Chvílenku, prosím, já to zcvaknu. Ach, jo. Tak už jsi starý Jando napravdě. No, jak se říká, mladý muž, starý musí. Víš, musíme tam všichni. Kam, prosím? Tam nahoru, paní. Co pak Janda, ten už tam je. Já tam půjdu co nevidět. Jak na vás to koukám, u vás to taky dlouho trvat nebude. Sejdem se tam všichni. To nebude, pane, my jsme najeli na počítače. Váš požadavek sdělím prostřednictvím děrného štítku komputru a ten vás obslouží za setinu času, který bych k vydání jízdenky potřeboval člověk, tedy v tomto případě já. Prosím jenom základní údaj, kam jedete. Paní, já jedu starému Jandovi na pohřeb. Ale Janda, to mě, pane, nic neříká.
No to já se nedivím, protože on byl sice na ženský, ale na pěkný ženský. Miroštěl rozvrátil rodinu, no tak to. A kamarád to byl. Paní Janda byl milionový kamarád. Co já jsem s ním všecko užil. Těch rošťárem, co jsme nadělali. Paní, my jsme spolu prodělali celou první světovou válku. No celou, ne. Než byl raněný u Haliče. Kam, prosím? Do nohy. Ale ošklivě. Ono to nebylo tak čistě do nohy. Ono to bylo něco jako tady ten předěl mezi tělem a nohou. No. Ale já říkám, že do nohy. Představte si, a on se z té ošklivý šlamastiky paní vylízal. Vy dostá takovou mordu, tak natáhnete bačkory na to tata. On ne. Teda on se z toho vylízal, to se jen tak říká. On z toho vylízal nějaký Felčan, nějaký Kučer a taky mu řekl. Janda, vy jste byl odepsaný. Vy jste byl odepsaný, nemít tohleto železný zdraví, to mu řekl. Pane, no, prosím. Já nemám zájem já, promiň, ani čas se ano. Tady s vámi bavit o první světové válce a nebudu no, ne, já zdraví. Jen tak, že jako... Já bych chtěla vědět, jestli chcete jízdenku, anebo ne. No, to je taková trochu divná otázka, paní. Já tady jsem v hale, tady v foukách na Vítrholci, stojím tady a čekám u jízdenkový pokladny, tak co bych tady asi chtěl než jízdenku? Paní, kdybych se chtěl rozšouplout, tak nebudu tady okounět u vás a půjdu jinam a rozšouplu se jinak, to už zase já vím. Kam bych já znám ty svý vodničky, tak už nepadá. No tak co, prosím? Ušetřete mě laskavě svých vulgárních výlevů a řekněte mi toliko, kam jedete. No prosím, já jedu toliko carýmu Jandovi na pohřeb, paní, no. Děkuji za informaci a teď ještě maličkost. Kde pan Janda bydlí? Jde tady u vás tak asi bydlej nebo štíci. Promiňte, chtěla jsem říct, bydlel. Vidíte to. To je něco jinýho. Janda bydlel v Brně. No tak vidíte, mě stačí říct. Jedu do Brna. Jedete do Brna? Jedete do Brna. Co bych já dělal v Brně? Nikdo mě neposílejte, paní. Já jedu starýmu Jandovi na pohřeb.